Clash Royale je zpátky. Clash Royale. Čau lidi, vítejte v dalšího videa. Dneska tady máme po 100 letech hru, o kterou jste si nejvíc psali, a samozřejmě není to nic jiného než Clash Royale. Řekl jsem si, že aspoň na Vánoce bych vám mohl vaše přání splnit, takže wow, dneska tady máme zpátky Clash Royale asi po 4 nebo 3 měsících. Aby to bylo mezi námi jasný, z Clash Royale se určitě nevracím, chci dál pokračovat v těch tutoriálech, ale řekl jsem si, že prostě, když jsou ty Vánoce, ještě druhý den, tak aspoň bych vám mohl to přání splnit a to Clash Royale video prostě natočit. Každopádně tohle to video jsem natáčel včera, ale bohužel jsem mu to pokazil zvuk, takže to musím dneska natočit ještě znova a kvůli tomu bude část tohle videa z replaye. Je to kvůli tomu, že jsem otvíral na videu 2 mega lightning čestky, o který vás prostě nemůžu připravit, takže se to pustíme znova a podíváme se, co mi padlo, já už si to sám nepamatuju, takže to bude takový opět překvapení pro mě. A poslední věc, co jsem chtěl říct, je, že velká část z vás si myslí, že jsem s Clash Royale úplně přestal, když jsem přestal natáčet, takže jsem přestal i hrát. To ale není pravda, Clash Royale stále hraju, hrál jsem ho a asi i budu hrát, jenom jsem ho prostě přestal natáčet, ale jinak jsem ho nikdy nepřestal hrát, hraju klidně i Brawl Stars, občas hraju i Clash of Clans, takže hry od Supercellu hraju pořád, jenom je prostě nenatáčím. Tak jo, teď už se ale teda pojďme vrhnout na to video. První Mega Lightning Česku jsem otvíral na svém hlavním účtu, tu druhou na vedlejším, takže pak se tady, chtěl jsem říct přepnu, ale jenom se přesunu ve videu a bude tady možná střih, takže abyste se nedivili. Oboje jsem dostal z questu, takže tady by to někdy mělo být. A jdem se to teda pustit, oh yeah. Tak jo, co mi padlo, já si to sám nepamatuju, takže uvidíme. Co tam bude, 7000 goldu? Tak to si pamatuju. A uvidím, že padly nějaký komenky, uvidíme, co padle. Ano, padly šípy, z toho dostaneme gold, nebo z toho jsem dostal gold. Pak padly barbaři, z toho jsem dostal ještě víc goldu, 2500 skoro. 5 za píku, 4 valkýrie. Teda 40 valkýrie, už ani neumím počítat. Co padlo dál? 114 hogů a teď jsem si myslel, že legenda nepadne, protože ještě nepadl žádný epic. Ale, jak uvidíte sami, tak legenda padla. Já jsem byl super šťastný, 26 executionerů, který pak vyměním. A uvidíme, co padne za legendu, já už se nepamatuju, co mi vlastně padlo. Tak jo, ukaž to. A byla to banditka, no tak to bylo docela k ničemu, ale o co se dá dělat? No a já jsem teda potom odklik a rozhodl jsem se, že potřebuju najít poison, který momentálně sbírám ve svém deku, ten vám pak ukážu a zahrajem se s ním ladder, vlastně já ho nehraju ho ve svém deku, ale chtěl bych ho hrát. Takhle, protože svůj deck mám v podstatě už na max, krom tornáda, který nezbírám. To už trošku předbíhám, pak vám to ukážu, teď se podíváme, co jsem vlastně vystrajkoval, myslím, že jsem strajkoval jenom epiky, uvidíme, co mi vlastně padlo. A tak jo, pojď do toho smuky. Dobrý. Tak jo, Guardi, ty jsem nechtěl, Goblin Barrel jsem taky nechtěl. A pak mi padnul Electrodrak a já jsem si řekl, že už to nebudu chtít dát riskovat. Takže 26 Electrodraků mi bohatě stačí na level 9, což je přesně to, co chcete, abyste mohli hrát v challengech a turnamentech a tak dále. Takže to je úplně super, že Electrodraka už jsem si nechal. A otázka je, co jsem vystrajkoval dál. Teď se mi video trošku seklo, proto tady je střih. Vyměnil jsem Hogajo a asi jsem hledal pec, kterou momentálně sbírám na max z rérek. Ale nemyslím si, že jsem ji našel, takže uvidíme, s čím vlastně skončím. Bombtoverku jsem samozřejmě taky nechtěl a když jsem to naposled strajknul, tak vypadnul Ice Golem. No, skončil jsem takhle, což bylo docela zklamání, ale 26 elektrodraků není zas tak špatný, takže asi proč ne. Tak jo, teďka já to tady přepnu, bude tady střih a přetočím to video. Na tu část zde otvírám tu druhou čestku. Tak jo, tady mám tu druhou Mega Lightning čestu. Je to z Areny 12, takže je tam největší počet karet, největší počet strajků, co může být, stejně jako v té minulý. Protože i na svém druhém účtě jsem nad 4000 trofejí, nebo 4100 momentálně. Prostě je tam ta čestka s nejvyšším počtem karet. Dobře. Podíváme se na to, 7000 goldu, jako předtím. Tady samozřejmě karty nemám vylevelovaný na max, takže gold mi z toho padat nebude. Za zap jsem byl hodně rád, protože ten ještě nemám ani na 12. Pak mi padnul Goblin Giant, zpomal jsem to dost rychle koukám, kolon 24x, to jsem určitě nechtěl. A pak uvidíme, co vypadlo za legendu a byl to Royal Ghost, super. Nebo úplně super to není, protože zbírám Nightwitchku, ale co se dá dělat.
nějaká legenda lepší než žádná. 100% šance tam není, takže za každou legendu jsem rád. A myslím si, že jsem se opět rozhodl strajkovat epiky a najít Skarmu nebo Golema. A uvidíme, co mi padlo, jestli jsem měl štěstí, myslím, že ne. Ale uvidíme, podle mě tady princové, těch mám víc než dost. Mirror to samý, takže to jsem určitě nechtěl. Executioner jsem si v podstatě odemknul. A nechtěl jsem ho, Canon Card jsem taky nechtěl. A jak vidíte, z epiků mi nic moc nevyšlo, ale teďka jsem se rozhodl jako poslední strike strajknout legendu a uvidíte, co mi padlo. Nightwitchka. Super, byl jsem úplně extra rád včera, když jsem to natáčel. Tohle to není moje reálná reakce, bohužel. O tu vás připravím, ale byl jsem mega rád za to, že mi padla Nightwitchka, protože ji sbírám v tom deku na vedlejším účtě. Tak jo, já teďka zapnu Clash Royale a pustíme se do nějakých těch her. Já vám ukážu nový deck, který hraju a možná i vysvětlím, proč ten starý vlastně jsem přestal hrát. Tak jo, dámy a pánové, zapnul jsem Clash Royale a máme teda tady můj nový deck. Můj starý, pokud si pamatujete, byl tenhle. A důvod, proč jsem přestal hrát, je dost jednoduchý. Byl dost slabý a špatný. Protože, jak už jsem říkal ve videu o elitech, nebo víckrát v minulosti, elity vůbec nejsou OP, jsou jednou z nejhorších a nejnehranějších karet, jestli vůbec takový slovo existuje, ve hře. A prostě ta sendek jako nikdy pořádně nefungoval. Místo toho tady ten funguje docela dobře, jediný problém tohoto deku je, že tam nemá lock, takže velký counter na ten nový deck je lockbait, a nebo taky inferno, i když tam mám zap, tak to stejně většinou nepomůže, nebo taky poison nebo executioner, a to spoustu counterů, ale prostě to, co se snažím říct, je, že prostě je lepší než ten starý. Tak jo, maxnul jsem si teda mimo kameru, mezi tím, co jsem natáčel, Golema, minipeku, maxnul jsem si i Nightwitchku, jak pomocí tradeů, prostě jsem vyměnil všechny své legendy, co jsem za ty roky nazbíral a dal jsem to všechno do Nightwitchky. Sice mi ještě pár zbývá, ale jinak v podstatě nemám skoro žádný legendy. Jo, a potom tady máme i emoty, nic z toho jsem nekupoval za reální peníze, všechno jsem si buď vyhrál, tato ten nový emote je z té challenge, co teďka byla nedávno, a zbytek jsem si prostě koupil tady v shopu za těch 250 gemů. Jo, teoreticky to mám za peníze, protože ty gemy jsem si koupil za peníze asi před rokem a půl. Od té doby jsem nic nekoupil, ale jo. Takže když tak, až budeme hrát, tak budeme moc na naše oponenty spamovat emoty. Včera mi ten rank vůbec nešel, takže snad mi půjde aspoň trochu dneska. Uvidíme, co potkáme za deky. Pokud bude hnedka první hra Pekka nebo Lockbait, tak se asi fakt naštvu. Takže držte palce, ať je něco dobrýho, něco jednoduchýho. A pokud vyhrajeme dvě bitvy, tak se dostaneme do kladiva, ale uvidíme. Tak dám mu good luck, pošlem mu třeba prince. A uvidíme, co bude hrát. Hraje taky Golema, dobře. Tak mu odpovíme taky Golemem. Golem proti Golemovi většinou není tak těžký souboj, jako třeba proti Hogovi, nebo proti něčemu takhle rychlýmu, ale uvidíme. Má pravděpodobně také Nightwitchku, takže máme hodně podobné deky, takže bych se nedíval, kdyby to skončilo remízou. To je souboj, jakože tím myslím, že já mu vezmu taverku, on mě taky. Ale uvidíme. Oh, to bylo dost hnusný. Já mu to takhle nádnu. A uvidíme, jestli nás ten jeho výbuch zasáhne. Vypadá to, že bohužel jo. Dám sem takhle Goblin Gang. Uvidíme, jestli má lock nebo něco podobného. A většinou se lock s Golemem nehraje. Zatím tady tu Nightwitchku. Aby jsme dali co největší damage. A vyšli jsme z toho docela dobře. To tornádo nám v podstatě zachránilo krk. No jinak by nám tu taverku sebral taky. A super, tentokrát máme dobrý začátek, tak to nesmíme pokazit. Většinou se snažím chodit na tu stejnou stranu, nebo pushovat na tu stejnou stranu jako můj oponent, takže když vidím, že mám ubráno na té taverce vlevo, tak prostě dám push znova vlevo, i když v podstatě ho nechci na 3, ale tím pádem defuju tu moji taverku vlevo. On dal elixir kolektor, uvidíme, jak moc velkou elixirovou výhodu z toho vytěží. Samozřejmě já nemám žádný velký spell, takže mu to skantrovat nijak nemůžu, jediný co můžu dělat je, že zandám push. Což taky dělám, on asi tam momentálně hodí lightning. Uvidíme. Jo, to jsem si přesně myslel. Spíři by měli vyřídit toho draka, ale teďka použil svůj zap. Uvidíme, třeba nemá dost elixíru a neudefuje to. Bomber teďka ho dost skantruje. Ale pochybuju, že půjde ještě, že půjde na 3. Uvidíme, zkusíme to zapnout. A yes, dámy a pánové, to byla ukázková hra, jak rád ten deck. Včera se mi to vůbec nedařilo, prohrál jsem asi 3 nebo 4 bitvy. A pak jsem se na to vysral. A jo, dáme tady otvírat čestku.
A pokud vyhrajeme ještě tu jednu bitvu, tak budeme tam kladivu, to bude super. Tak jo, pěkný. Tak snad potkáme někoho dobrýho, stejně jako předtím. Good luck, dám mu zase prince, nebo můžeme teda pošlat tu novou kozu. A počkáme, co zahraje jako první, samozřejmě nikdy nechcete začít, zvlášť ne s golemem. To byla velká chyba. Že počkáme, co má, třeba když bude mít hoga, tak ho můžeme jednoduše přitáhnout na hlavní a hnedka získat výhodu od začátku. Ale náš oponent rozhodně nechce začít, takže asi, aby to video nebylo nudný, tak začnu s golemem, ale je to dost velká chyba, protože on může napálit velký push na jakoukoliv ze stran, nebo dát právě peku dozadu a skantrovat mi celý push, čímž získá velkou elixirovou výhodu a to bude problém. Ale neříkám, že to nemůžeme pořád vyhrát. Uvidíme, co s tím bude hrát. Občas se hraje i klidně hox s tou pekou. A teďka se mi to seklo, dámy panové, seklo se mi to, ale ne. Co budem dělat, co budem dělat? Prosím, odsekni se, odsekni se. Dobrý, krásně se to odseklo. Yes, dává nás právě na tři, dámy a pánové. Ale ještě to třeba zachráníme, co vy na to? Zapnu tohle, pojď. Yes, ještě jsme to stihli ubránit, ale ubral nám dost, koukám. A je, tady to nevypadá vůbec dobře. Můj počítač teďka trošičku stagnuje, protože jsem vyměnil procesor, nebo ne procesor, SSD disk. Jsem tam dal novej, ale on trošičku nefunguje, takže prostě mám tady menší problémy s počítačem. Ale snad to třeba i přesto se nějak dostanem a budem doufat, že se to nebude už lagovat. Tak jo, já si myslím, že už to ale neotočíme. Sice možná ubráníme, ale rozhodně neotočíme. To bych toho golema musel dát na druhou stranu, jenomže prostě on položí peku kamkoliv, já položím golema. No jo, vybreď si mě tady. Já ti tady pošlu, co já vím. Giant, a mě se to seklo, na mě se to seklo. Bože. Tak jo, tak jsme prohráli. Tak jsme prohráli. Tak jo, dal mě samozřejmě na tři, když se mi to seklo. Ale doufejme, že teďka už to sekat nebude a že si zahrajeme nějakou pořádnou hru, stejně jako tu první, a uvidíme, koho nám to najde a jestli bude mít těžký deck. Uvidíme. Tak jo, popřeji mu good luck, dám mu tady ghosta. Speciální emo, kterou dostali jenom ty hráči, co hrajou 2 roky. A má taky pet, stejně jako náš minulý oponent. A já nevím, co mám dělat, takže dáme asi golema rovnou sem, což není úplně to nejchytřejší, ale prostě potřebujeme ho nějak pušnout. Takže jo, využil si lock, což je možná dobře. Najdvička nám bohužel předběhla toho golema, což se rozhodně nemělo stát, to nebylo v plánu. A vypadá to, že náš golem zničí jeho pec, zničí jeho valkýru. Bohužel náš bomber umřel a my teďka budeme muset se nějak vypořádat tady s těma dvěma kartama. Uvidíme, o, on má graveyard. Graveyard je strašný hnus, že nemám poison a pokud bude mít i freeze, tak to bude fakt hnusárna. A jo, ubral nám dost, ale pořád ještě žijeme, takže uvidíme, jestli třeba otočíme. Třeba jo, třeba ne. Samozřejmě zase v double elixíru je golem mnohem lepší než většina ostatních decků, takže pak budeme mít výhodu, ale zkusíme mezi tím samozřejmě ještě jeden push. Pojď goleme, dokrát bych ho mohl stihnout, snad ne. Dobrý, na poslední chvíli jsme ho stihli. Tak jo, tenhle ten push zase nic asi nedá, ale nevadí. Aspoň jsme mu zničili zase tu pec, jinak by nám dávala velký damage. Musí použít tornádo, aspoň tak. A uvidíme, jestli teďka použije ten graveyard znova. Nedívali by se, kdyby jo. Mám tady bombra proti Wizardovi, dobrý. A teď momentálně musím tady splitnout Goblin Gang a dáme teďka velký push odzadu hezky. A uvidíme, jestli to něco udělá. Teďka mu Fire Spiriti šli na druhou stranu, což je docela pro něj blbý. Máme znova bombra, který je dost OP, pokud to použijete správně. To je jedna z karet, na kterých si fakt jakože... O kterých si fakt myslím, že jsou OP, i když se moc nehrajou. Ale bohužel má poison. To zničí náš v podstatě celý push. Jejda. Musím ho tam prostě dát dalšího golema a prostě ho nějak uglemovat a nenechat ho zadat pořádný graveyard push. Dárka teďka střílí s pomocí té nightwitchky
do toho graveyardu, takže to není zase tak špatný. On ale asi stihne další pec. A já zkusím ho tady překvapit na druhou stranu. Dám tady minipeku, uvidíme, co má proti tomu. A on to nějak ignoruje, všim si toho vůbec, dámy a pánové. Ow, ow. Takový jednoduchý překvapivý push a vyhrál nám to. Tak, to jsem opravdu nečekal, ale super, vyhráli jsme to. A ani se to nesekalo. Jej. Tak jo, jsme jednu výhru tentokrát opět od kladiva, takže uvidíme, co to dáme teďka a pokud jo, tak asi ukončím to video, pokud ne, tak se na to taky vykašlu. Každopádně, přejte hodně štěstí, popřeju taky oponentovi hodně štěstí a uvidíme, jestli to vyhrajeme. Tak jo. Co bude hrát? Týpek. O, týpek má to nového emota. Super. Tak jo, počkáme si, co bude hrát. Já nebudu začínat. Nebudu. Dobře, tak já začnu. Já se nic dělat. A týpek. Týpek tam položil baby draka, což znamená, že možná hraje zase ten graveyard, nebo možná hraje golema. Uvidíme, co z toho to bude. Nebo možná něco jiného úplně. A ono se to zase seklo. Ono se to zase seklo. Super, teďka se to odseklo, jo. To ještě udefujem, že ano. Jo, jak jsme to defovali dokonce. Normálně bych řekl, dámy a pánové, nevím, proč se to seká, ale já vím, proč se to seká, ale i přesto jsem chtěl natočit to vánoční video, takže jo, nějak to dotočíme a hold, když se to bude sekat, tak se to bude sekat, já si nic neudělám, dámy a pánové. Dáme se na výšku dozadu a zkusíme zadat nějaký velký push. Uvidíme, jestli on se rozhodne jít na tu naši hlavní taverku, nebo jestli nám půjde naproti. Zase, že nám půjde naproti. Má tu hnusnou výšku, proti který já moc nemůžu nic moc dělat. A můžu takhle přitáhnout a odbouchnout jí celou. Protože s tím lumberjackem a drakem. A vypadá to, že stejně on to bude schopný udefat úplně v pohodě. Ale my máme čas ještě na jeden push, který rozhodně uděláme. Uvidíme, co má za spely. Doufám, že nemá fireball. Já má. Dobrý, ale nestrefil se s tím na všechno. A uvidíme, jestli udefuje náš tady ten push. Musíme do toho dát opravdu všechno. Dobrý, tornádnem to. Zapnem to všechno. Pojď. A potřebujeme fakt tam dát úplně všechno. Ale vypadá to, že to nebude stačit, dámy a pánové. Pojď, goleme. Tohle to byla dost těstá hra, dámy a pánové. Málem jsme to otočili, ale bohužel prostě lagy mu to vyhráli. Nedá se nic dělat, protože mu to vizarda. A já si myslím, že si zasloužíte ještě jednu hru, když se tady to sekala, tak si dáme ještě jednu poslední a uvidíme, jak to dopadne. Tak jako poslední hra, když se bude sekat, tak se na to vyprdnu, smažu celý Clash Royale a bude to. Tak jako oponent má krásný jméno, vypadá to, že se tam prostě rozepsal P, jak nejvíc to šlo. Popřeji mu zase good luck, pošle mu tady třeba toho ghosta. A já začnu třeba bombrem, golemem prostě začít nechci. To je velký risk. A dobře, dáme ho tam. Vypadá to, že zase hraje graveyard. Nebo možná viděl jsem i X-Bowy, ale to nebude X-Bow. Když tam má bowlera, vypadá to fakt na ten graveyard, který nám vůbec rád. Protože na ně nemám pořádný country, zvlášť potom se je v metě freeze. No, pojď. Ta exploze bohužel nedostala toho elektrovizarda tak, jak jsem chtěl, ale i tak trošku jim umbrala. Dáme sem Megamiona. Zapneme tady to, až jsme se zbavili toho Ice Wizarda. Bowler dá asi jeden hit, nedal, dobrý. A my teďka máme připravený krásný kombo s tou Nightwitchkou. A dáme se vlastně nejdřív toho bombra, aby to skantroval. Uvidíme, jestli má ten freeze. Jo, bohužel. A dobrý, sice to freeznou to ale docela blbě. Takže nám to nedalo velký damage, kdyby freeznou ten gank, tak by nás to asi hodně bolelo. A takhle to bylo docela v pohodě. Dáme nejvíčku dozadu a on ví, že před to dám golema, takže tam položí určitě bowlera, nebo něco podobného.
Dobrý, takhle. Pojď. Krása. Já doufám, že ta Nightwitchka nepředběhne toho golema, což vypadá, že se stane. To byla velká chyba. A úplně zbytečná. Dobrý, ale on asi nemá tornádo, nebo nemá pořádně country na toho golema. Že už mu to takhle dvakrát prošlo. Má tornádo. A stejně mu to nějak prochází. Čemu se divím. Hodíme tam zap, a teda hodíme tam Goblin Gang, doufám, že nemá zap, to jsem chtěl říct. Ale ani ten by mu už asi nepomohl. Poison mu každopádně nepomohl a my jsme vedení 1-0 a vypadá to, že to i udefujeme, protože už zbývá jenom minuta do konce. Já jsem takhle golema. Dobrý. A když mám to freeze, tak to prostě zapnu. Dobrý. Takhle a ani ten freeze mu prostě už nepomůže, podle mě. Má čas ještě na jeden push, takže uvidíme, co on vymyslí. A doufejme, že to nebude nic extra hroznýho. Tady si přitáhneme se toho bowlera. Tady jsme ho zabili s tou minipekou. Je to ten minipeka, malý je ten, velká je ta. Ale uvidíme. Jo, má tady poslední freeze. Já bych to ale měl udefovat. Zapnem to tady. Dobrý, sice to je dost těsný, ale vyhráli jsme to. Oponent to dost pokazil, ale to mi je samozřejmě jedno. Napíšem mu good game. A, yes, zakončili jsme video výhrou. V podstatě vyhrál bych skoro všechno, kdyby se mi to nesekalo. Jak jsem říkal, mám momentálně rozbitý počítač a kvůli tomu se to trošku sekalo. A s tím se bohužel nedá nic dělat. Chtěl jsem tady to video vydat na ten štědrý den, abyste měli jakože překvapení, že natáčím po 4 měsících Clash Royale. A tak ho teda tady máte. Já to nějak sestříhám, uvidím, jak to bude a doufám, že to vyjde aspoň nějak, že to bude koukatelný. Tak jo, já vám všem přeju veselý Vánoce, šťastný nový rok. Pokud se vám video líbilo, dejte dolů like, můžete dát i odběr, pokud jste nový a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.